Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jemi. Jemi je tady už, myslím, po třetí. Já jsem se lekl, že vám svítějí boty, tak jsem chtěl závistí se zastavit a pak jsem zjistil, že to jsou jenom takový efekt. Odrazky. To já taky bandy mu ukážu, že chci takovýhle boty. Ale Jemi, jak mám přesně nazvat, co jste vy? Říkáte, že jste ten multidisciplinární nebo interdisciplinární komise, nebo jak je to? Jak se to říká? Multidisciplinární kreativec. Multidisciplinární, no tak to já jsem taky. Že? Jako, že děláte ve více disciplínách, ale tak. Jako tančil jste, pak jste dělal choreografie, že jo, nebo a pak jste aranžoval show celý, tak to k tomu patří. A vývoj další je jaký? A vývoj další je, že vlastně jsem v té kreativě přeskakoval z různých jako oborů, kde všude je potřeba být kreativní a vlastně všude fungují poměrně podobné principy, takže... No jak se to vyvíjí, myslím, tak vy jste byl v Americe, že jo, kde jste byl dokonce tadyhle v tom jejich talentu, jako jeden z těch expertů, nebo jak tomu říkají, v tom televizním pořadu, v té televizní show. No a tak jaký jsou ty trendy, vy furt někde lítáte po světě, já se nikam nedostanu, já jezdím na Slovensko maximálně, ale tím vlakem, kde si stahuju data. Já si chodím do vlaku stahovat seriály. No ale abych tady nezahnil jako takový lokální blbec, tak jsem potřeboval, abyste mě vysvětlili, jak se to vyvíjí. Co jsou teď trendy v těch show třeba, nebo v tom pohybu? Je tam nějaká změna? Je tam změna, myslím si, že ten vliv, který tam je nejvíc cítit, je vlastně mísení těch kultur. Tak jak víc cestujeme a lítáme, tak nás inspirujou různý... Ta různost. Různost. A ta různost, jako na těch Oscarech, tak se vlastně jako vkrádá úplně do všech odvětví, od hudby, přes choreografii, až do konferencí, do vzdělávacích programů a tak dále. Takže to je ten hlavní trend. Ale druhá věc je, tak ten vývoj třeba ty mladý lidi, kolik máme teďko? 37. No, tak už to běží. A... jo, běží, no. No, a teď máte ty mileniály a tohle, ty jsou ještě posunutější, že jo? No. Že jo? Je to tak, ty jsou vlastně narozený mezi 84. a 2000. No, já vím, ale ty mají takový ty... No, posunutý jsou úplně. Minule mi vysvětloval, mám v týmu jednoho 18-letýho kluka. Já myslel 8-letýho, to... To bych musel ohlásit, bohužel. A on mi vysvětloval, že si jakoby posílej smrky. To je hrozně důležitý udržet si kontakt jakoby s těma mladýma, ano. Protože ten jazyk... Nejlepší je udělat si s děti. Ten jazyk, jo, na tom pracuju. A ten jazyk je úplně jiný. A on mi vysvětlil, že když jako si posílej smajlíky, když jako někomu pošlete jako tenhle smajlík, takže to je jako, že ho jako tím naserete. Pardon, že ho jako tím urazíte. A já to naserete, urazíte, jak, protože to opravoval. No a jak může, já si třeba neumím představit, jako co se děje v hlavě, jakože tohle to je jakoby urážka, to nechápu třeba. No tak to tam je ten mezigenerační posun, že oni už tímhle smajlíkem pohrdají. Tak, a už je to jako... A vy jste se tím oslavovali a oni už tím ty za nás smajlíky nebyli, my se usmíváme naživo, ale... A on říká mi, normálně jsem si psal s jednou holkou a ona mi třeba týden neposlala smajlíky, já vůbec neviděla, jak se cítí. Jakože jenom používala ten text. A teď si říkám, jo, jasně, protože oni se narodili už do té smajlíkové generace a oni bez těch smajlíků jsou úplně jako... No nejen smajlíky, jsou emotikony, protože... No, emotikony, jasně. Všim jste si, teďko odevřeli novou sadu, všim jste si... No já, ty sady, no mají, oni mi aplaudují do mobilu. Prostě. No oni odevřeli pro mobily novou sadu, to vás bude zajímat, paní Zuzano, novou sadu emotikonů pro ty věci, které tam nebyly a jsou tam i ženské pravidelné obtíže, kvůli kterým se vedla dlouhá diskuze, jak by ten emotikon měl vypadat. A povedz se. Já jsem si představil, že někomu píšu, pošlu mu to a sáhnu vedle a pošlu tohle. No ale tak to mě právě zajímá, protože to jsou tyhle ty mladší, pak jste vy a pak jsme my, tak my jsme odepsaný, že jo, ale... To je generace Z, Y, ale X. I tam jsem si všiml, že je ohromný posun. Každý ten generační, to písmeno, jak je označili, X, má poměrně výrazný rozdílný návyky a způsoby, než...
Jo. Ty po nich a ty po nich. A jsou lidi, kteří říkají, že vlastně se nic nového neděje, že to taky vždycky bylo, že vždycky jedna generace si stěžovala na druhou, ale já si to nemyslím, protože ta doba dnešní se extrémně zrychluje díky technologiím. Ano. O tom je třeba konference Singularity, kterou budeme pořádat 1. 2. dubna. Promiňte, konference Singularity. Jo. To jsou ty, co jsou sami jako. Ne, Singularity je... Já myslel jakoby... single, co tam budou. Ne, single, prosím. Jo, jednoduchost. Pro nezadaný. No, já myslel, já vám, že co, singlisti vám, si udělali singularitu. Já vám pošlu pozvánku. A děkuju, ne, já ne. Asi nebudu moc. Takhle, uvidíme, jak se budu cítit ten den, no. Tak, jo, na mě tady teď... Singularity, no. Singularity. A to je třeba summit, konference, kde se sjedou největší špičky celého světa a řeší budoucnost. Ale čeho špičky? Špičky. Klonování, autonomní řízení, kryptoměny, zdravotnictví, tví, ale i to, tak, co jíme. To mě... A to, jak se vlastně tady budeme mít. Protože na internetu je spoustu jakoby blábolů a Češko se mezi těma všema informacemi hledá těch 5% jakoby dobrých. Aha, a... Dobře, a tady bude kvůli tomu konference v Česku? V Česku, a to je výjimečný, protože my jsme jako nejvíc na východ, kam oni dojedou, ty věci. Jste řekl špatně. Ne nejvíc na východ, to je kraj západu. Ano, dobrý večer. My to máme. Já jsem moc omlouvám, ale určitě můžete přijet. My to máme vždycky, jako to jste máme... Jste to parádně vylepšil. Na webu vždycky naše klientka Eva Hanáková říká, že to je jakoby fenomén, protože jinak jenom Paříž, Madrid a už jsme je získali i pro tu Prahu a to je nejvíc na východ, tak já jsem to jenom tady jako... No, to si pak vyřídíte na ambasádě. Každý máme svoje oblíbené iluzie, já to respektujem. No jasně, určitě. No a s těma sítěma, tak jak to vidíte? No... Já si myslím, že komunikace je jakákoliv. No, ale tady vedla diskuze, jestli si můžeme my mazat příspěvky, jestli nám je může mazat Facebook, nemůže mazat. Co si o tom myslíte? Takhle, ono, vemte si, že někdy se stane vlastně v konfliktech třeba vůči nějakým extrémistům, že postnete něco a můžete tím opravdu způsobit katastrofu, protože se dotknete někoho v nějakém buď to náboženském kontextu nebo jiným a může se stát prostě špatná věc. Takže já si myslím, že ten Facebook je prostě poskytovatel a měl by na to mít podle mě právo. Stejně tak by měly být nějaké regulace, které nám budou zakazovat, aby jsme šikanovali třeba se navzájem děti ve školách, jo? Protože ty případy, které došly až jako do toho nejhoršího, prostě existují. A ten internet je prostě druhý svět a ten svět potřebuje nějaké svoje pravidla. Takže... Já bych měl, tak oni pravidla je jako, myslím, na dnes. Mě Facebook zakázal tři věci. Tři. Karikaturu, kdy to bylo nakreslený, kresba, kdy Putin leží na ženský a to je jako Ukrajina. Já myslel vaši karikaturu, že zrovna jsem přemýšlel, jak mohli vám zakázat. Moji karikaturu, to mi to nedovolí ani uploadovat. A to mi zakázali a napsali důvod na hota. Aha. To byla Ivanka. A její hlas poznám. Já taky. To pozná každý, kdo ji zná. Druhý, co mi zakázali, bylo, když jsem posílal své rodině video, kdy malýmu Jáchymkovi, který mu je dneska 20, mazala babička zadeček krémem. A napsali mě, že za tuhle prasárnu mě vylučujou, že se můžu odvolat, ale že mě negarantujou, to mě vyrazil Google. Wow. Že mě negarantujou, že za takovouhle pedofilii hnusnou už nikdy nic. A tam je babička, která maže krémem zadek. Mm-hmm. A vyřizoval jsem to přes nějaký lidi v Maďarsku a nějaká komise. Já myslel, že přijedou k nám bydlet. Aby se podívali, jestli jsem vadnej nebo ne. A byl bych nervózní. No jasně. No a třetí, když jsem tam zveřejnil toho gaunera, co si vymyslel moji autonehodu a řekl jsem, s tímhle mám soud teďko. A tu jsem si půjčil z jiného webu, tu fotku. Tak ten si stěžoval na vedení Facebooku, to asi v Liberci, nebo já nevím kde. Nikdo neví kde. Tak mi ji taky jako vyndali, čili vždycky špatně. Mm. A ono to nejde uhlídat dobře a údajně to centrum, který to má hlídat třeba pro nás je v Jihoafrické republice, někde, kde sedějí nějaký americký zaměstnanci Facebooku a podle nějakých kritérií něco to,
ani Google to neumí uhlídat, bez to krémování, čili ono to jako hlídat tak úplně nejde. Ale je artificial intelligence, jako by umělá inteligence. Já vím, no to mám taky, která... tam mi píše na mojí fotku dřevo, hele. A ona se ale učí, ale musíte mít s ní trpělivost. Ona nebudu, to když je to intelligence, tak nebudu mít trpělivost. Já jsem chytrý a musíte mi to říkat pomalu. Ne, to ne. Artificial intelligence, to dělají na ty fotky, no tak, hele, na můj ksich, co vymyslí artificial intelligence, to byste říkali, to je urážlivý a mohl bych je označit, že to je nekorektní, no, jasně, a tak dále. No. Že pozná židli a auto, no tak to je debilní, to jako dobře, ale tam, kde to pak jako najednou má být trošku důležitý, tam zatím je to v plenkách teda. Tak, no. Já jsem vám přines něco ukázal. Jo, ukažte. Mm-hmm. Ale je to aplaudovaný. Jak aplaudovaný? No přinesem vám kousek toho vlastně, co jsem dělal. Jo. Video vlastně toho, aby, jako, aby to tady to mám, no, protože říkám, nebudu ztrácet čas tím, že tak dobře, tak něco tak nám vytvářet. To sem dejte. Já myslel, že teďko si to budeme teprv aplaudovat. No tak nejsme, no, ve vlaku, aby jsme tady mohli rychle stáhnout. To jsme se měli sejít v rychlíčku. Tak se na to podíváme. A musíte říct, co to je. Tak tohle je vlastně video, který mě dostalo do té americké show. Aha. To je tak, že vlastně vždycky oni nás požádají, aby jsme připravili nějaký svůj materiál. Tomu se říká portfolio. Ano, to já dělám taky, no. Zatím bez odezdy. Ale jezdí to do Londýna vždyť. Ano, no, protože si tam v letadle stáhnu nějaký data. A vlastně tohle video pošlete, tam se jim sejde stovky různých jakoby videí a oni vlastně podle toho vyberou tu skladbu. No ale vy to dáte agentovi a on to pošle. Tak. Jakoby tam nefunguje v Americe to, že byste se s někým vůbec bavil napřímo. No já vím, to je správný. Tam, no, mezi váma a jima jsou minimálně 2 až 3 lidi. No. Proto to musí být velmi kvalitní, aby se to nestratilo v překladu. Ano, velká země hodně. A tohle je teda to, co byla jedna součást vašeho portfolia, co ten agent jim dal v nabídce a díky tomu si vás vybrali jako toho experta do té show. Ale teďko, co tohle bylo? To bylo nekorektní. Viděl jste to? A to já jsem ještě musel vám viděl jste to? Viděl. Byla prasárna. Já jsem musel vám dát cenzurovanou verzi. Dejte mi to kousek zpátky. No. Tohle, co je to? Že to dělá tahle. No právě. Já myslel, že to děláte na vy. Na to. Mě to tak vzalo, že já vůbec nevnímal. Ne. Na to já se, když posílám pravdu do Ameriky, tak já mám cenzurovanou verzi, protože někdy samozřejmě děláme i věci, kde je nahota. Jako, že to děláte někdy vy, ale pro Ameriku ne. To posíláte. Ne, to je nedělám. V Americe vám nedovolí ani, když třeba připravujeme ateliér a já si rád ty věci dělám, tak vám ani nedovolí přesunout takhle štokl někam jinam, abyste se nezranili, aby nemuseli platit pojistku. Proč se bojí, ano. Bojí se, no. Pojistky. Strach je všude přítomný. No a teďko, co chystáte za pokrok? Musíte chystat nějaký technologický pokrokový věci přece? No, chystáme. Teď nejblíž je ta singularita. Taky poprvé pojedu do Nigérie, do země svého tatínka. Ano. Tak na to se moc těším. Teďko díky té show americký vlastně poprvé vyšel článek v nigerijských novinách. Jakože všude máte bezpečí i nebezpečí. V Nigérii toho nebezpečí je asi víc než jako na hodně jiných místech. To jsem tak řekl jako okulentně. Ono už to, že všude bezpečí i nebezpečí, je poměrně obecná. Ale já jsem ji nechal projít. Jako, no. No. A tak teď byly tam volby, mimochodem. Normálně se stalo, že v den voleb snad ty volby zrušili a přesunuli na jiný den. No, to se může stát jenom v Nigérii. Jo? Já myslím, doufám. No, uvidíme. A co ještě chystám? No a pak vlastně mám... Tam budete poprvé takhle? Tam budu poprvý, no. Tam budu poprvý. Jakože všichni se furt báli, furt mě zrazovali od toho, aby jsem tam jako jezdil. A moc se na to těším, protože miluju ty kořeny africký, i když třeba z dálky, nebo byl jsem v jiných afrických zemích, ale tady to je prostě taková jako fakt jako hustá Afrika, taková ta nejčernější. No já vím, to je krásný, ale druhá věc je, když o tam tu jste, tak ono tam něco potkáte. No jasně. No určitě. No tak je mi, až zase budete mít nějaký pokrokový novinky, tak se tady sejdeme, jo? Dobře. Zatím to vypadá, že jsme na tom oba stejně. Je mi jáde!